šokující, primitivní, infantilní, obsedantní, zneklidňující, tísnivé, dojemné. K art brut neboli syrovému umění řadíme všechny tyto přívlastky. Bývá přezdíváno i jako umění šílenců, umění mimo normy. V anglosaském světě se mluví o umění outsiderů. O čem přesně ale mluvíme? Art brut je množina různorodých děl vytvořených psychiatrickými pacienty, vězni, horníky, instalatéry nebo spiritisty. Osamělými tvůrci, samouky a lidmi žijícími na okraji společnosti. Česká televize uvádí francouzský dokumentární film. Dnes se jinakost prodává dobře. Art brut se těší nebývalému zájmu jak v aukčních síních, tak ve velkých muzeích. Jaká budoucnost ale čeká toto původně okrajové umění, které se ocitlo v centru pozornosti? Stalo-li se vyhledávaným zbožím? Nestratí art brut autenticitu, která jedině byla zdrojem jeho síly? Art brut, neznámé území. S konceptem art brut přišel ve 40. letech 20. století francouzský malíř a sochař Jean Dubuffet. Pojmem art brut označoval díla, která sbíral po blázincích, věznicích nebo zapadlých vesničkách. Jejich autoři si většinou neuvědomovali, že jsou umělci. A Dubuffet v těchto dílech spatřoval skutečnou podstatu umění. Ryzí tvůrčí touhu, bez příkras a doprovodných teorií, nahony vzdálenou neblahému vlivu akademické kultury a korumpující moci trhu. Co zůstane z této původní čistoty a protestu proti zavedeným kulturním šablonám, když se teď i art brut stává obchodním artiklem? Dnes více než kdy jindy můžeme mluvit o spronevěře umění. Umění je předmětem finančních spekulací, odehrává se ve velkých mezinárodních galeriích, v jakémsi mimogalaktickém prostoru, naprosto odtrženém od obyčejných lidí. Je to poprvé v dějinách, kdy se výtvarné umění tak vzdálilo běžným lidem. Stává se z něj vrcholně snobská hybná síla trhu, kterou si pro sebe vyhradila ta nejméně sympatická část populace. Boháči, zazobanci a miliardáři, to představuje skutečný problém. Bylo tedy důležité se proti tomu razantně vymezit. A syrovému umění ona útočná síla a znepokojující dynamika rozhodně nechybí. Art brut pokořuje zdi psychiatrických léčeben, zajímá se o tvorbu duševně chorých a snaží se o jejich společenskou integraci. Dubuffet nevnímal šílenství jako nemoc, ale naopak bystrost ducha, kterou je třeba zachovat. K Dubuffetovým nejmilejším objevům patřila Alois Korbazová. Udělal z ní emblematickou postavu art brut. Alois se narodila v prosté švýcarské rodině a měla nádherný hlas. Snila o dráze zpěvačky. Její rodině se ale nezdálo vhodné, aby žena veřejně vystupovala. Alois poslali do Německa. Pracovala tam jako vychovatelka na dvoře císaře Viléma II.
Mladá dívka prožila s císařem spalující milostný románek. Bohužel jen zcela smyšlený. Když v roce 1914 vypukla první světová válka, Alois se vrátila do Švýcarska. Diagnostikovali jí schizofrenii. V ústavu pro choromyslné v La Rosière zůstala od roku 1918 až do své smrti v roce 1964. Od chvíle, kdy internovali, si Alois vytvořila svůj vlastní svět, protože jinou možnost neměla. Tento svět byl stvořen výhradně z představ a Alois mezi těmito představami žila. Neměla na vybranou. A tento svět, který ji do sebe vtahoval, si chtěla sama pro sebe zhmotnit a zviditelnit. Alois zajímaly především ženské postavy. Ráda také znázorňovala líbající se páry, které jakoby měly jednu společnou tvář. Zachytila tak jejich splynutí. S oblibou malovala i postavy ze světa divadla a opery. Obzvlášť milovala operu Tristan a Isolda, nebo operu Romeo a Julie. Ve svých obrazech nám předkládá svou vlastní kosmogonii. Je stvořitelem tohoto světa a zároveň ztělesňuje všechny postavy, které jsou jeho součástí. Každá z těchto postav obsahuje něco z Alois. Alois vytváří obraz, promýšlí ho, nakreslí, po dokončení sroluje a dá ho stranou. Jednou hotový už ji nezajímá, hned se pustí do dalšího. Maluje pro sebe, ne pro ostatní. Obraz má pro ni důležitost jen v momentě, kdy ho maluje. Veškerý význam a smysl Art Brit spočívá v tvůrčím procesu. Panuje taková všeobecná představa, že umělec vytváří své dílo za cenu velkého utrpení, duševního strádání a psychických poruch. Jakoby si normální člověk měl s povděkem říci, možná nejsem umělec, ale aspoň se cítím dobře ve své kůži, zatímco tvorba je vykoupena bolestí. Podle mě je to nesmysl. Myslím, že umělci při své práci zažívají i radost a rozkoš, kterou následně pociťujeme my, když se na jejich díla díváme. Hledíme na ně a poznáváme v nich část sebe samých. Část, které jsme se vzdali, na kterou jsme rezignovali. Dívat se na výtvarné dílo znamená zpochybnit svou vlastní normalitu. Syrovému umění teď otvírají dveře i ta nejprestižnější muzea. Mezi nimi pařížské Centre Pompidou, kterému v roce 2021 věnoval skoro 1000 děl Bruno de Charme, jeden z nejvýznamnějších sběratelů Art Brut v Evropě. Je to vyústění více než 30leté, skoro 40leté práce, protože umění jsem začal sbírat v polovině 70. let. Jaký typ sběratele jsem? Rád se ztrácím a rád ničemu nerozumím. Čím méně dílu rozumím, tím líp. Art Brit mi k takovému ztracení dává tu nejlepší příležitost. Mám pocit, že u řady představitelů syrového umění, kteří mají narušenou psychiku a o světě uvažují jiným způsobem, nacházíme paralely s tím, jak jsme svět vnímali v našem nejranějším dětství. Zrcadlí se v tom něco hlubokého. Tito lidé se vždycky dotknou nějakého neuralgického bodu. Říkají nám něco naléhavého o nás, o světě. A pak si to musíte utřídit. Nebo právě ne.
Sbíral jsem ve velkém, protože to byla moje vášeň a radost. Měl jsem štěstí, že artefakty Art Brit tehdy moc lidí nezajímaly, takže jsem je získal za pro mě dostupnou cenu. Trh v té době neexistoval. Dubuffet odmítal, aby se s Art Brit obchodovalo. Na druhou stranu, nemůžete sběratelům zakázat, aby si ze zájmu něco nekoupili. Sběratelů postupně přibývalo. A když dva nadšenci chtějí to samé dílo, tak přestože původně stálo 10 eur, za 20 let budou mít hodnotu 100, 1000 nebo 10 000 eur. Tak fungují dějiny umění, s tím nic nenaděláte. Je v tom samozřejmě velký kus ironie, protože autoři těch děl žili většinou v naprosto otřesných podmínkách. Tuším, že to bylo v létě 2009, tehdy jsem byl na návštěvě u kamarádky v Barceloně. Týden jsem měl v jejím bytě na očích jeden artefakt, nedal mi spát. Zeptal jsem se, odkud ho má. Řekla mi, že od bezdomovce Hasana. Ve dřevě byl kousek starého železa. Přišlo mi, že ho tam Hasan umístil záměrně. Kamarádka mi řekla, najdeš ho snadno, je pořád na stejném místě ve čtvrti Born za kostelem v jednom výklenku. Trochu si tam pomaloval zdi, má tam svoje stanoviště. Okamžitě jsem ho našel, viděl jsem jeho další díla. Přišla mi úžasná a nesmírně radikální. Ty věci jsem koupil a ukázal jsem je v Paříži sběratelům. Pak jsem se za Hasanem vrátil. Zkoušel jsem se s ním dát do řeči, ale jemu se moc mluvit nechtělo. Nedaleko od něj měli krámky prodejci vín. Pravidelně vyhazovali bedny od vína, takže Hasan si našel materiál přímo na místě ve svém okolí. Kladivem drtil kousky měděných trubek, vyráběl z nich svorky, které pak do artefaktu zakomponoval. Představují jeho signaturu. Pro mě to byl malý zázrak. Objevit jen tak dílo Art Brit se mi zdálo nemožné. Vyrazilo mi to dech. Hasan měl před sebou na ulici obrázky, které nabízel kolem jdoucím, ale především jimi cítil svou duši a svou kreativitu. Ujmout se nějaké věci znamená uznat, že ta věc existuje. Když se jí neujmete, tak zmizí. Ještě dnes je spousta děl Art Brit, která bez povšimnutí zmizí. Říkal jsem mu, že mi jeho věci připadají úžasné a že je ukazuju sběratelům v Paříži. Jeho to ale nezajímalo. Co dělám s jeho díly, je prý moje věc. Ukazuješ je v Paříži? Bezva, ale do toho mi nic není. Bezva, bezva, říkal. Bezva. Tak čau. Nepodařilo se mi ho přesvědčit, aby se zajímal o to, jak se dají díla vystavovat, prodávat. A když jeho věci visely v galeriích v New Yorku, tak už tu dávno nebyl.
Art Brit klade otázky po podstatě umění. Jeho představitelé tvoří tam, kde k tomu zdánlivě není místo. Nepohybují se v prostoru tradičně určeném pro umění. Tenhle posun vrací náš pohled zpátky k tvorbě. Nutí nás přijmout estetiku neznámých solitérů, která je čistě individuální a nedá se nijak kategorizovat, nijak zaškatulkovat. Jestli to nazveme Art Brit nebo ne, je vedlejší. Hodnota těchto věcí spočívá v tom, že nám jako společnosti kladou otázky a narušují naše zažité vnímání umění. A já si kladu otázku, jak bych těmto tvůrcům mohl pomoct. Pořád ještě objevujeme tvůrce Art Brit, kteří si často neuvědomují, že jimi jsou, dokud jejich tvorbu někdo nepojmenuje jako umělecké dílo. Jak ale co nejlépe podporovat tyto umělce, aby se jejich kreativita mohla rozvinout za hranice sociální nebo psychické izolace? Na tom už více než 20 let pracují vedoucí frankfurtského ateliéru Goldstein, kteří vyhledávají a přijímají umělce postižené různými kognitivními poruchami. Goldstein je název frankfurtské čtvrti, ale Goldstein zároveň znamená zlatý valoun. Když ho trochu obrousíte, uvidíte zlato. A přesně to tady děláme. Trochu obrušujeme. Koukni, co jsem nakreslil. 4 motory. Aha. Vezmi si to. Děkuju. Tak. Pokračujeme? Jo. Dobře. Za chvilku máme padla. V televizi poběží kvíz. Dáš si kakao, kávu nebo něco jiného? Ne, kakao. Mám uvařit kakao? Ano. Snad ještě zbylo. Tvůj vnuk taky pije kakao? Ne. Ne? Vždycky si dá čaj. Chceš čaj? Ne. Kakao? Před 20 lety bylo nesmírně důležité, abychom tyto nadané umělce, kteří nemohli mluvit sami za sebe, vytáhli z jejich domácího prostředí, protože tam se k tvorbě dostali jen obtížně. Mnohým v ní dokonce bránili. Nikdo jim neřekl, že dělají zajímavé a dobré věci. Spoustu úžasných výtvorů jejich okolí zničilo a vyhodilo. Před 20 lety tedy bylo stěžejní získat prostor, který by patřil výhradně umělcům našeho ateliéru a kam by jejich rodiče ani pečovatelé neměli přístup. U řady umělců z ateliéru Goldstein bychom si přáli, aby se jim dostalo větší pozornosti a nenahlíželo se na ně jen jako na samorosty bez akademického vzdělání. Pojem Art Brit se používá zejména ve Francii. V anglosaských zemích se vžily spíše termíny folk art nebo outsider art. Všechny tyto pojmy jsou dnes přežitek. Označují obrovskou množinu rozmanitých výtvorů, které v podstatě nic nespojuje. Vznikly v určité epoše dějin umění a tehdy možná byly výstižné, dnes už však nefungují.
Umělcům z ateliéru Goldstein tyto nálepky pořád ještě pomáhají, to je jasné. Jejich prostřednictvím se daří poutat pozornost širší veřejnosti. V tom vidím důležitou část naší práce. Docílit, aby se na tyto umělce nahlíželo na základě jejich díla a nevyzdvihovalo se jen jejich sociální vyloučení nebo jiné biografické aspekty, které o díle samotném moc nevypovídají. Dnes bohužel není dobrá obloha. Vrátím se ke své práci. Děkuju. V ateliéru Goldstein se biografií Julia Bockelta nikdo sáhodlouze nezabývá. Jeho cit pro prchavou krásu oblaků a vibrace, které vnímá všude v okolním světě, ho inspirují k nevšedním obrazům. Vibrace, které slyším, kreslím tuškou na papír. I oblaka vnímám jako vibrace, jako sled vln na moři. Člověk si pomalu uvědomí velikost vesmíru. I v noci, když pozorujete hvězdy, máte pocit nekonečna. To mě fascinuje a dojímá. Vždycky si uvědomím, jaká je to síla. Přemůže vás, položí vás na lopatky. Je to, jako byste se ocitli v obrovské místnosti, ačkoliv jste venku. Snažím se pořád o kompaktnější a komplexnější kresbu. Například, tohle je jednoduchá první čára, pak je složitější a nakonec to jde k nekonečnu. Pořád víc k nekonečnu. Na jiných obrázcích je to ještě patrnější. Takové obrázky se dají vytvořit v počítači. Je to matematická věc. Musíte vědět, jaká čísla použít, aby podobný obrázek vznikl. Je skoro nemožné udělat ho ručně, ale já to umím. Nenazval bych to uměním outsiderů. Vyžaduje to vědecké myšlení. Už jako dítě jsem všechno rád zkoušel, testoval a zkoumal. V tom chci pokračovat. Můžeme díla Julia Bockelta řadit ještě k Art Brut, když i ti, co ho v jeho práci podporují, nálepkám nedůvěřují? Ano, odpovídá pařížský galerista Christian Berst, který se současné Art Brut snaží objevovat a propagovat už přes 20 let. Vím, co hledám. Těžko se to formuluje, ale hledám něco, co mě vyvede z míry. Následně se na základě svých zkušeností snažím rozpoznat, jestli je tam jinakost, schopnost vlastního vidění a autentické výpovědi, jestli autor vytváří individuální mytologii a jestli prostřednictvím svého díla buduje vnitřní obyvatelný svět.
Nezajímá mě autor, který tvoří primárně pro druhé, pokouší se uplatnit na trhu, trefit se do něčího vkusu, někomu se zalíbit nebo splnit něčí očekávání. Ne, autor musí mít bytostnou potřebu tvořit a tím to končí. Když Julius pracuje, plně si uvědomuje, co dělá, a podle mě si i uvědomuje, jak jeho dílo přijímáme my. To zpětně ovlivňuje, jakým způsobem tvůrci Arbrit vnímají sami sebe. Pořádáním výstav je včlenujeme do společnosti a obrazně řečeno je vracíme do hry. Získáváme tím jak my, tak oni. My se obohatíme o jejich jinakost a oni díky našemu zájmu pocítí, že je lidské společenství přijímá a oceňuje genialitu, kterou jsou obdařeni. Lidé si myslí, že žít jako Van Gogh je romantické. Není. Potloukat se po ulicích a být chudý není vůbec romantické. Je to těžké. George Widener žil dlouho na ulici. Toulal se mezi Spojenými státy a Evropou. Jeho práce si kolem roku 2000 všimly galerie zaměřené na umění outsiderů. Dnes ho uznávají jako předního představitele současného Arbrit. Tyhle jsou digitalizované. Nedáme tam edukativní hru pro roboty? Určitě, mrknu se na to. George má Aspergerův syndrom, má úžasné početní schopnosti a mimořádnou paměť na data a fakta. Vezměte si pátky v roce 1912, 5.12., 19., 26. ledna, 2.9., 16., 23. února, 1.8., 15., 22., 29. března. Vidím je v hlavě, řadí se mi za sebe. Dřív jsem býval trochu bláznivý. Mýval jsem problémy. Čelil jsem jim tím, že jsem počítal. Nacházel jsem klid, jakousi formu meditace, nebo jak to nazvat, když jsem dělal seznamy dat. Občas se mi zdály sny o konkrétních rocích, mezi nimiž byla nezvyklá a vzácná spojitost. Díval jsem se na rok 2238. Má v sobě zvláštní reverzibilitu a symetričnost, která se mi moc líbí. Když ho přečtete pospátku, dostanete rok 8322.
50, 60, 2238, 6601. Ano, takže všechno se o jedno posune. Z pondělků se stanou úterky a z úterků se v tom roce stanou středy. Trvalo pár let, než jsem si data zapsal do sešitu a než jsem vytvořil tohle. Prezidenti. Ano, prezidenti. Tenhle sešit pro mě hodně znamená. Strávil jsem s ním hezké chvíle. Je v něm spousta údajů a informací. Připomíná zápisník vynálezce. Ano, jako bych sestavoval stroje. V jistou chvíli se čísla, data a obrázky spojily v jedno. O tom to je. Když jsem uviděl Georgeovy práce poprvé, rozpoznal jsem v nich jeho výjimečné nadání. A to hledám. To mám rád. Něco mimořádného, co vybočuje z běžného průměru. Mě nezajímá, jestli je to outsider art, umění samouků, nebo folk art. Hledám kvalitu a nové informace. Georgeova práce mě ohromila. Poskytla mi nové informace. Snad mě lidi nevnímají jen jako autistu, co sestavuje kalendáře, i když vysoce funkčního. Rád bych, aby mě vnímali jako tvůrčího umělce, který využívá svého talentu. Umělci využívají svých schopností, mají vlastní vizi a jdou za ní. To dělám a lidi to snad vidí. Těší mě, že všechno, co jsme za ta léta tady v galerii s Georgem udělali, vzešlo ze vzájemné spolupráce. Myslím, že George nám naslouchá. Tomu nebrání v tom, aby vytvářel obsedantně kompulzivní obrazy dopravní zácpy. Černobílé v malém formátu. Jsou moc krásné, ale jako obchodník jsem zjistil, že se moc neprodávají. Lidem se moje věci líbí nebo nelíbí. To jsem se naučil. Trochu mě to mrzí, abych byl úplně upřímný. Art Brit, neboli umění outsiderů, se za posledních 25 let rozvinulo závratným způsobem. Toto umění se zrodilo na okraji a vymezilo se proti jakékoliv institucionalizaci. To byl původní záměr. Pořád se vzpírá kunsthistorickým teoriím, ale postupně se stalo součástí mainstreamu. Někteří jeho klíčoví představitelé vystavují už 3 desetiletí. A to ve vztahu k trhu, institucím a sběratelům dodává jejich dílům jistou hodnotu a váhu. Dnes se pojem Art Brit rozvolnil. Mluví se spíše o umění samouků. Pod to se schová ledasco. Art Brit zažívá na trhu velký rozmach, protože lidi zajímají životní příběhy jeho tvůrců. A v rámci tohoto žánru vzniká čím dál víc děl. K těmto dílům máte většinou bezprostřední emocionální vztah.
A čím víc se dozvídáte z biografie jejich autorů, tím víc se to pouto prohlubuje. A z marketingového hlediska silné příběhy zkrátka prodávají. Jestliže se Art Brut stalo součástí trhu a jeho představitelé uznávanými umělci, do jaké míry ještě můžou být svobodní a jejich umění syrové? Nic, do čeho jsem se v životě pustila, jsem nedělala s pomyšlením, že jsem umělkyně. Dělala jsem věci, které jsem musela udělat. Jill Gallieniová pracovala jako hlídačka v Národním muzeu moderního umění v Paříži. Na scéně Art Brut se objevila před 20 lety. Modlitby, které denně píše a adresuje svaté Ritě a paně Marii, jsou dnes součástí největších evropských a amerických sbírek Art Brut. Mám takový rituál, kdy mluvím o věcech, prosím o ně, děkuju za ně, kdy bilancuju svůj současný život, kdy přemýšlím o lidech kolem sebe, o svém vztahu k ostatním, o svém vztahu k zemi, k životu a tak dále. Modlitby se nevztahují jen na mé nejbližší. Začínají mnou, pak se rozšiřují na všechny, které mám ráda, a nakonec směřují k celému světu. Do svých modliteb zahrnuju celý svět. Začala jsem psát v době, kdy se mi v životě moc nedařilo. Chtěla jsem se vypsat ze svého trápení, ale nesnesla jsem číst slova, která můj smutek zhmotňovala. Text se postupně proměnil v modlitby. Všechno, co je tady, je otisk toho, co mám v hlavě, ale je to transponované do slov, která už dnes nikdo nerozluští. Tohle byl začátek. Psala jsem, proč se modlím. Nechtěla jsem ale, aby to někdo věděl, tak jsem to začernila. Zakryla jsem důvod svých modliteb. Občas mě vyslyší hned, ale ne vždycky. Někdy odpovědi přicházejí až za dlouhou dobu. Ale přicházejí. Možná to bude znít podivně, ale přicházejí prostřednictvím Ducha Svatého, který mi náhle vnukne, co mám dělat a co dělat nemám. Někdy odpověď přijde už při psaní. Najednou ji dostanu. Není třeba o ní prosit, protože tu je. Za všechno vděčím svaté Ritě a paně Marii. Děkuju jim za to, že si svými obrázky můžu vydělat na živobytí. Zpočátku jsem ani netoužila je někde ukazovat. S panenkami to bylo stejné. Panenky nejsou považovány za Art Brut. Nedají se přiřadit k žádnému směru. Jde o specifickou tvorbu, kterou asi neuvidíte na výstavě v galerii Centre Pompidou. Já k ním ale přistupuju stejně jako k jiným dílům. Ve své mysli žádný rozdíl nedělám. I panenky vznikly z jakési vnitřní potřeby. Nevím přesně proč. Ten důvod nedokážu pojmenovat. Šaty a švy zahalují části těla. To v leccčems připomíná modlitby, kde slova překrývám barvou. Švů tady vidíte spoustu. Evokují zacelené jizvy. Pro mě jsou nezbytné. Dodávají panám život. Mezi šitím a psaním není až takový rozdíl. Naopak vymodelovat panu je trochu jiná disciplína. Při psaní se nechám úplně unášet, ale když modeluju, vede mě můj vnější pohled a ten mi řekne, tohle nejde, to je ošklivé, tak začnu na novo. Ale při psaní se nikdy neopravuju. Možná proto se moje pany neřadí k Art Brut, protože se k ním vracím.
Když vyráběla pany, stála o to je ukázat a vystavit. Chtěla, aby si je zamilovali i ostatní. Z dopisy to bylo naopak. Kdybych se nedopustil indiskrétnosti, díky níž jsem objevil, že tyto psané modlitby vůbec existují, zřejmě by je nikdy nevystavila. Chápu umělcovo rozčarování, když mu jako galerista řeknu, ne, poslyš, tenhle druh tvojí práce mě úplně neoslovuje. A přitom přesně tohle dílo chtěl tvůrce vystavit. Zaskočí ho, že zrovna tahle část jeho tvorby mě zajímá nejmíň. A ta, která mě fascinuje, mi nebyla původně určena. Jsou-li vystaveni cizím pohledům a hodnotícím soudům profesionálních kritiků, jak si mají autoři syrového umění zachovat ve své tvorbě spontaneitu a jisté tajemství, které jejich dílům propůjčuje autenticitu? Marilena Pelosiová začala kreslit v době dospívání, aby zahnala nudu během dlouhého pobytu v nemocnici. V 18 letech musela utéct z Brazílie, když ji otec, vážený měšťan z Ria, chtěl násilně provdat za kněze vůdů. Po letech cestování po světě, po dvou manželstvích a dvou rozvodech, se v roce 2000 usadila ve Francii, kde si jejich obrázků všimli znalci v oboru Art Brut. Dvojí ochránce a zlomyslná žena. Tak. Tady tři příklady projevů takzvané normálnosti. Dvojí ochránce silně ohrožen. Při pohledu na moje obrázky chápete, že mám velkou představivost. Když máte bujnou a neskrotnou fantazii, musíte si na práci a na převádění myšlenek na papír najít co možná nejklidnější místo ve svém prostředí. Připravím si papír, takhle narýsuju rámeček, do kterého budu kreslit. Sednu si a inspirace přijde sama od sebe. Všechno je bílé, stůl, list papíru i moje mysl. Tvoří celek. A najednou se vynoří obraz. Vynoří se z podvědomí. Není to nic racionálního, co bych mohla vysvětlit. Neřeknu si, dneska nakreslím tohle, mám tenhle nápad. Ne, vždycky je to překvapení. Vyvírá z podvědomí. Díky tomu nemusím nic pracně vymýšlet. Jinak bych nemohla žít. Možná to zní jako paradox, ale nemyslím si, že by v mých obrázcích bylo něco dramatického nebo agresivního. Nevyhýbají se utrpení, ale o něj vlastně nejde. Nebo trochu ano, ale na konci je vždycky happy end. Netrpím šílenstvím. Řekněme z medicínského hlediska. Nicméně vždycky jsem měla pocit, že jsem naprosto neschopná vést takzvaně normální život.
Autoři Art Brit byli v minulosti nesmírně chránění. Chránilo je jejich šílenství. Byli zavření v bezpečí psychiatrických léčeben. Co příhodnějšího si pro tvorbu přát? Vnívám chvíle zvláštního prázdna. Chrání mě před stereotypním myšlením. Podle mě nesmíme k životu přistupovat příliš racionálně. Marilena našla způsob, jak nechat promlouvat svoje podvědomí co nejsvobodněji, aby zůstala napojena na zdroj své tvořivosti. Uchovala si jistou míru šílenství a jinakosti, ačkoliv s nimi kdysi bojovala. Je to nutná podmínka k tomu, abyste zůstali autentickým tvůrcem Art Brit? George Widener nikdy nezapomněl, že prvotním impulzem k jeho tvorbě byl únik z izolace. Tvorba mu poskytla útočiště před traumaty a stavy šílenství. Otec mu zemřel, když mu bylo 9. Jeho matka byla internována v psychiatrické léčebně. Vychovávala ho babička a tety. Tady, v kopcovité krajině státu Kentucky. Před 35 lety se o moji práci nikdo nezajímal. Nikdo ji nepovažoval za umění. Ani já ne. Byla to moje osobní vášeň. Všimli si mě galeristé. To pro mě byla dobrá věc, ale zároveň i obrovská změna. Už samozřejmě nejsem outsider, ale nejsem ani insider. Mám jen trochu jiný background. Tady v Kentucky museli lidi nějak přežít. A když byl někdo malinko jiný, hůř zvladatelný, tak ho vyloučili ze svého středu. V roce 1980 jsem nastoupil k americkému letectvu. Bylo mi 18. Armáda byla způsob, jak se odsud dostat. Umožnila mi cestovat, poznat jiná místa. V 90. letech jsem se ocitl v osamění. Začal jsem kreslit Titanic. Jednoho dne jsem na seznamu cestujících zahlédl svoje jméno. Byl tam jistý George Widener a utonul na Titaniku. Ta data nám připomínají, o kolik času smrt lidi obrala. Připravila je o generace potomků. Na Titaniku utonulo přes 1500 lidí. Nikdy neměli děti, vnuky a tak dále. V tom spočívá ztráta. Data svědčí o této ztrátě, která se promítla do budoucnosti. Když se stanou takové věci, mají dalekosáhlé následky. Někdy se ve vaší rodině přihodí něco, co má dopad na další generace. A o tom tu mluvím. Někteří lidé mi říkají, zaprodal ses, žvaníš o sobě, o svém umění, už nejsi ryzí. Pořád mě to baví. Mozek mi funguje jinak než ostatním. Své jinakosti jsem využil tvůrčím způsobem. Dělám si věci po svém. Yeah.
Představitelé Art Brut se každý po svém vyrovnávají se změnami, které v jejich životě vyvolalo objevení a vystavování jejich kdysi tak intimní tvorby. Ačkoliv je Art Brut dnes uznávanou uměleckou formou a jednou z uměleckých komodit, zdá se, že svou podstatou se jednoznačnému teoretickému uchopení nadále příčí a vymyká. V českém znění Jaromír Tippelt, Martin Zahálka, Filip Dida, Radovan Vaculík, Jana Striková, Regina Řandová. Překlad Jolana Kubíková. Odborná spolupráce Jaromír Tippelt, dramaturg Magdalena Hort, zvuk Ladislav Krýsl, produkce Jan Schubert, vedoucí dramaturg Daniel Macho, vedoucí realizace Pavel Fuchs, režie českého znění Jitka Vacková, Česká televize 2023.